Točím! Ať se... Choury už se válí. Hele, Standa, hulku! Musím přemazat. Vy byste furt jenom mazali, ty vole. Funguje to jak střevině. Tak jako teďka to natočíme, jak jsou ty začátky. Kritické místo. Stoupání. Jo, prosím. Já už jim mazat, ty vole. Krásný choury. Ale co bys mazat, když jsi po jeden polovině, vole? Druhý.